Posloucháte podcast Dekolonizace. Dekolonizace je série podcastů, ve kterém zkoumáme vnímání Ukrajiny, východní Evropy a střední Evropy v celosvětovém měřítku a zkoumáme, proč je stále přijímána optika ruského imperialismu. Budeme se bavit o tom, jak lze toto vnímání zlepšit a proč je globálně dekolonizace Ukrajiny zásadní pro lepší pochopení původu a budoucnosti Evropy. Podcast je tvořen Ukrainer International a já jsem jeho moderátorka Margarita Holobrodská. Hostem dnešní epizody podcastu Dekolonizace je Jakub Kalensky, odborník na dezinformace a ruské hybridní aktivity, zástupce ředitele Evropského centra excelence pro boj s hybridními hrozbami, zakladatel kampaně EU vs. Disinfo v rámci pracovní skupiny East Stratcom diplomatické služby Evropské unie. Děkuji za pozvání a určitě rád. Já bych na úvod vlastně poprosila vás, Jakube, možná říct pár slov o tom, nad čím vy pracujete teďkom, co je vlastně teď váš fokus, abychom všechny, kdo poslouchá náš space, teď, kdo poslouchá podcast, tak trošičku se seznámili. Jasně. No tak já, jak jste už říkala, já se vlastně ruským dezinformacím věnuju posledních 9 let. Na začátku, když jsem byl v tom Bruselu, tak to bylo hlavně o tom, abychom vlastně monitorovali, co ta ruská propaganda nebo ruská dezinformační kampaň, co šíří. Bylo to víc právě o té detekci a dokumentaci. Když jsem Brusel opustil, tak už jsem se věnoval trošku jiným věcem, vlastně jako pořád je to ta oblast ruských dezinformací, ale daleko víc jsem se začal věnovat spíš tomu, co se proti tomu dá dělat, co s tím můžou dělat vlády, co s tím může dělat občanská společnost. A v tomhle ohledu samozřejmě jako Ukrajina vždycky byla nesmírně inspirativní a jako všude říkám, že Ukrajinci mají nejvíc zkušeností s ruskými dezinformacemi a kdokoliv myslí ten boj s touhle hrozbou vážně, tak by se měl jezdit do Kyjeva, do dalších míst v Ukrajině, učit, jak se to dělá. Tak jsem se tomu věnoval v Atlantic Council a teď se tomu věnuju tady v Centru excelence pro boj s hybridními hrozbami v Helsinkách. My máme, to centrum se věnuje jako všem různým hybridním hrozbám, čili někteří kolegové se věnují třeba ekonomickému vydírání, někteří kolegové se věnují sabotážím, někdo se tady věnuje kyberhrozbám, jiní kolegové se můžou věnovat třeba hybridním hrozbám ve vesmíru. Já se tedy věnuji dezinformacím a my máme takové jako přibližně 3 větší okruhy nějakých produktů. Píšeme reporty, to je něco, co je asi nejvíc viditelné pro veřejnost. Pořádáme nějaké akce, ty jsou trošku méně viditelné, protože ty jsou většinou pro vládní úředníky, tak snažíme se jim pomoct, ať už s chápáním jednotlivých hybridních hrozeb nebo s tím, co se proti nim dá dělat. A vedle toho děláme tréninky a cvičení opět pro vládní úředníky. Když bych tady ten obecný popis stáhnu k tomu, co děláme v té oblasti dezinformační, tak my publikujeme reporty o dezinformacích, takže publikovali jsme report například o tom, jak vám může pomoci v boji proti dezinformacím humor, publikovali jsme zprávu o tom, jak se dá měřit vliv dezinformačních operací, nebo co jsme publikovali před pár měsíci na začátku tohohle roku, to jsem vlastně psal spolu s ukrajinským kolegou Romanem Osadčukem, tak jsme psali zprávu o těch takzvaných best practices, o tom, co Ukrajina dělá v boji proti ruským dezinformacím a co by se z toho mohly země na západ od Ukrajiny naučit. Takže to jsou takové asi ty nejviditelnější věci. Co se týče těch akcí, které pořádáme, tak my máme takový každoroční workshop pro praktiky, kteří bojují s dezinformacemi. Či vlastně jednou ročně sezveme lidi z těch našich 630 členských zemí a oni si tady jako vyměňují zkušenosti, co funguje, co nefunguje, kde mají nějaké mezery, v čem by třeba potřebovali pomoct a většinou to je jako hodně užitečné v tom, že když se vám jako svěří s tím, že mají nějaký problém, tak někdo z jiné země je obvykle schopný říct, že jako tohle to už jsme řešili a víme jak na to, takže
je to taková cesta, jak si můžou vyměňovat zkušenosti a radit si, jak pracovat lépe v této oblasti. Na tohle cvičení mimochodem každý rok zveme právě i zástupce ukrajinské vlády, přestože Ukrajina není členem centra. Na to, abyste byli členem centra, tak musíte být buď v NATO nebo v EU. Ukrajina bohužel zatím není ani jedno, ale my je zveme na tohle cvičení, protože, jak už jsem řekl, protože máme za to, že Ukrajina má v tomhle unikátní zkušenost a stojí za to, aby ji sdíleli se zbytkem Evropy a aby se zbytek Evropy učilo od Ukrajiny, jak v této oblasti pracovat lépe. No a pak máme nějaká cvičení a tréninky a to jsou už jako víc teda věci, které se konají za zavřenými dveřmi, takže o tom bych možná až tolik mluvit nemohl, ale opět prostě cílem je pomoci těm našim klientům, těm vládám zemí EU a NATO, aby s touhle problematikou uměli lépe bojovat. Jak jste vlastně zmiňoval, tak ruskou propagandou a dezinformací a hybridními aktivitami se zabýváte už určitou dobu, od roku 2015? Je to tak. Je to tak. Tak mě by zajímalo, jak byste mohl okomentovat její vývoj, nějaké změny narrativu, jestli vidět nějaké shifty třeba v tom, jak pracuje s tou dezinformací. Víte, já bych skoro ani vlastně neřekl, že tam nějaký jako dramatický vývoj je. Jo. Když si vezmeme tu revoluci důstojnosti na konci roku 2013, začátku roku 2014 a ty první měsíce roku 2014 anexe Krymu, tak to přece bylo celé o tom, že jako Ukrajina je plná těch nebezpečných banderovců a fašistů. No a když se podíváte na tu dezinformační kampaň dnes, tak ono to je jako dost podobné. Mm-hmm. A ono to má důvod, jo, jako někteří lidi, a já to chápu, že jo, když prostě jsou s Ruskem v konfliktu, tak potřebují jako třeba toho protivníka nějak portrétovat ještě směšnějšího než je, tak někteří lidi mají za to, že Rusové ty věci opakují, protože nic jiného vymyslet neumí. A já se teda malinko obávám, že oni to spíš opakují, protože vidí, že to funguje. Jo? Jako ty dezinformační kampaně vám fungují líp, čím déle je opakujete. A tohle je ten princip, který že se připisuje Goebbelsovi a já teda jsem měl pocit, že se to objevuje taky v Mein Kampfu. Jako, když budete opakovat lež dostatečně dlouho, tak ji postupně lidi uvěří. Takže Rusové opakují ty svoje lži důsledně, často i několik dekád. Podívejte se třeba na tu dezinformační kampaň, která obvinuje Američany z toho, že mají nějaké biologické zbraně v Ukrajině. No, tohle nespadlo z nebe. Ty narrativ tajných laboratoří na biologické zbraně si předtím užili Gruzínci. Když půjdeme ještě déle do historie, tak KGB s tím dezinformačním narrativem biologické a chemické zbraně Spojených států oni s tím pracovali už od druhé světové války, kdy to byly ty směšný bandelinky bramborový házený na pole v socialistických zemích. Byl to ten narrativ o tom, že AIDS nebo HIV je vlastně zbraň Američanů. Posléze to byla ta prasečí chřipka, posléze to byl i COVID. Tady ty věci Rusové opakují a oni je opakují, protože vidí, že čím déle je budou opakovat, tím lépe to bude fungovat. Takže já myslím, že v té oblasti těch narrativů, těch novinek bychom zas tak moc nenašli. Kde bychom ty novinky mohli hledat, tak to by byly spíš ty metody, jakými se Rusové ty svoje lži snaží do těch cílových publik doručovat. To bude jako daleko víc ten nový element. A jako vidíme třeba v posledních letech, že 2022 konečně se část Evropy probudila a udělali to, co měli udělat už dávno. Nechali zavřít Sputnik a Russia Today. Takže Rusové museli změnit taktiku a museli se přizpůsobit a vidíme jako daleko větší důraz na to, že třeba ty jejich účty ambasád na sociálních sítích navýšily tu produkci dezinformační. Vidíme, že se daleko víc snaží najít ty takzvaně domácí aktéry, kteří budou šířit ty dezinformace za ně, ať už to jsou nějací placení agenti nebo ideologičtí spojenci, anebo užiteční idioti, kteří absolutně nechápou svoji roli. Tak vidíme větší důraz třeba na tohle, vidíme větší důraz na to, aby jako zametali stopy, aby nebyly tolik vidět, aby sociální sítě nemohly tak snadno identifikovat,
které jejich účty zavřít, které jejich operace potlačovat. Viděl bych ty změny spíš v tom způsobu doručování těch dezinformací než v těch narrativech. Ty mě naopak připadají vlastně jako velmi konstantní. A když už mluvíme o těch technologiích a jakoby způsobech, jak se ty dezinformace doručují, tak tady já se stojí za zmínku a zajímalo by mě, co říkáte na AI například. Jestli to vnímáte spíš jako ještě jeden prostředek k šíření a vytvoření té dezinformace, nebo třeba i může být opravdu užitečný nějakým způsobem v boji proti tím hybridním aktivitám různým. No 100% by to mohlo být jako užitečné v tom boji proti. A já myslím, že právě zase jako vaši ukrajinští kolegové nám to ukazují, ten skvělý projekt Kseni Iliuk a kolegů, který právě používá AI na debunkování dezinformací. To si myslím, že je jako výborná práce. Problém zase je, a to je prostě jako bylo u těch sociálních sítí, že jo. Problém je v tom, že Rusové ty nástroje používají daleko lépe než my. Jo? Ale to není chyba těch nástrojů. To není chyba těch nástrojů, to je chyba nás, že na tohle nevěnujeme dostatečné množství zdrojů a dostatečné množství lidí. Jo? Když oni budou mít stovky a tisíce lidí, kteří budou přemýšlet nad tím, jak ty algoritmy ohnout, zatímco my budeme mít jako 1-2 lidi, kteří o tom budou mluvit na konferencích a skoro nikoho, kdo by se snažil něco dělat proti tomu, tak je úplně jasné, kdo vyhraje. Jo. Ale tohle je ten princip, jako jak Rusové vyhrávají i v tom kinetickém prostoru, nejenom v tom informačním. Jo. Vždycky jde prostě jenom o tu kvantitu. Oni nejsou jako ničím sofistikovanější. Oni prostě jenom do toho umí hodit ta čísla. A stejné to bude i s tou AI. Oni prostě jako evidentně věnují docela dost zdrojů tomu, aby vygenerovali hodně toho obsahu. A já si nejsem jistý, že na naší straně máme dost lidí, kteří by tyhle ty nástroje používali tak, aby proti tomu něco dělali, jako je třeba ten projekt Let's Data Kseni Iliuk. Čili my bychom prostě potřebovali víc zdrojů a pak ty nástroje můžou hrát i pro nás. Ale jako já opravdu zastávám názor, že ty nástroje jsou jako absolutně neutrální. Jo. Stejným nožem můžete někoho odoperovat a můžete někoho zabít. Jo. Záleží to fakt jako na tom, kdo ten nástroj používá. A podobně ty nástroje jako sociální sítě nebo AI, oni můžou fungovat jako pro dobré věci. To je prostě naše chyba, že nepoužíváme dostatečně pro dobré věci s takovou vervou, s jakou je Rusové používají pro ty špatné věci. Nevěnují se tomu teďkom ještě dostatečné resursy, anebo ještě o to není takový zájem? Já myslím, že tohle je hlavně otázka zdrojů, určitě. My ani přesně nevíme třeba, že my ani přesně nevíme, kolik Rusové jako utrácejí za dezinformační kampaně. Jo? Jako, ta nejčastěji zmiňovaná částka mluví o 1,5 až 2 miliardy dolarů ročně, ale ona pokrývá jenom ty takzvané bílé zdroje, jenom ta pseudomédia, u kterých vlastně Rusové ani netají, že je řídí. Což je, nevím, 5-10% jako těch dezinformací. To nepokrývá prostě 90% toho, co Rusové dělají. Nepokrývá to, co dělá Kreml, nepokrývá to, co dělá armáda, co dělají tajné služby, nepokrývá to, co dělají ta šedá a černá média, nepokrývá to trolí fabriky, nepokrývá to ty placené agenty, užitečné idioty. To je jako, čili ta finální částka pravděpodobně bude jako 10krát větší, nevím. No a když to porovnáte jako s rozpočty, které mají organizace nebo instituce, které mají bojovat jako proti tomuhle, no tak ty jsou prostě někde na 1% tohodle. A to je jako pak opravdu, když máte jako skvěle vyzbrojenýho a skvěle vycvičenýho vojáka, který ale jde proti 1000 soupeřům, který můžou mít jako horší výzbroj a horší výstroj, ale tak stejně těch 1000 prostě vyhraje. A dokud my jako nezačneme brát vážně, že v tomhle boji jde o ty zdroje, tak to prostě v některých publicích Rusové budou nadále vyhrávat. Jak se blíží vlastně 35. výročí sametové revoluce, tak vlastně i ta původní inváze v roce 68, ona taky byla vlastně jakoby o bratrské pomoci, což my slyšíme i dneska.
Takže prostě po tolika letech, nebo dá se to takhle říct, že to je vlastně v podstatě ten stejný narrativ, že to je to stejné jakoby ospravedlnění uvozovka, vysvětlení. Já přiznám si, že úplně jsem o tom takhle nepřemýšlel, protože přeci jenom to, co dneska Rusko dělá v Ukrajině, přijde jako dramaticky horší a dramaticky nechutnější, než to, co dělali v 68. v Československu. Ale možná máte pravdu, že že i tohle se vlastně dost podobá. Jo, jako my jsme ty bratři, kteří jdou spasit naše mladé, pomílené slovanské menší bratry. To vidíme celkem často. Vlastně když už tak nad tím přemýšlím, tak ono těch paralel bychom našli i víc, že jo, ono... Jak po potlačení maďarského povstání v roce 56, tak po té invazi do Československa 68, tak třeba po invazi do Afghánistánu 79, kdykoliv se na západě objevily hlasy, že bychom s tímhle jako možná měli něco dělat, že bychom neměli Sovětskému svazu, potažmo Rusku úplně nechat volnou ruku a k jejich agresi. Tak Rusko vždycky spustilo tu kampaň, hele, jestli si vůbec něco dovolíte, tak okamžitě bude nukleární Armagedon. Jako jenom zvednete ruku a my už budeme házet atomovky. A že atomovka teda nespadla ani jednou, ale pokaždé se povedlo Rusům do nějaké míry paralyzovat pomoc té napadené zemi. A zase, jo, já si nemyslím, že Rusové to opakují, protože by byli hloupí a s ničím lepším by nemohli přijít. Já si myslím, že to opakují, protože vidí, že to opakovaně funguje. Prostě proč byste měnili, jak se říká občas ve sportu, vítězná sestava se nemění, tak jako proč byste měnili vítězné narrativy, jako to přece nedává smysl. Čili i tohleto jako zastrašování, jestli vy budete něco dělat s naší agresí, tak teda jako my zničíme tuhle planetu. To bychom taky viděli už posledních několik desítek let. No. Ale jako jasně, že prostě v drobnostech se to měnit bude, že vy musíte reagovat například na ten jako cyklus zpráv, čili když se objevil covid, tak jasně, že se objevilo hodně dezinformací o covidu, když se zhoršila situace na Blízkém východě, tak se hodně dezinformací musí věnovat tomuhle. Čili on to do nějaké míry to kopíruje ten zpravodajský cyklus, ale co se týče právě třeba toho jako očerňování Ukrajiny, tak tam si myslím, že jsou jako zcela konzistentní. Co se týče toho vysílání strachu na západ, tam si myslím, že jsou právě taky velmi konzistentní. To mě právě taky zajímalo, jestli vnímáte nějaké rozdíly, jak říkáte, vysílání strachu na západ, tak jestli vnímáte nějaké rozdíly v tom, jak například Rusko ve své propagandě a ve svých dezinformačních aktivitách mluví například směrem na Ukrajince, pak mluví například na Evropu, pak mluví směrem k potenciálním posluchačům nebo čtenářům z Ameriky a tak. A nebo je to prostě to stejný a hlasáme to všude na všechny možné strany? Ne, tam jako určitě budou ta jednotlivá sdělení budou přizpůsobovaná tomu cílovému publiku. Jo? A jakoby vám jde o ten týž efekt. Já to zkusím ilustrovat na jednom příkladu. Byla taková operace jménem Důvěra, to bylo spuštěné snad ještě na začátku Sovětského svazu, tehdy to byl snad ještě Felix Dzeržinský s Čekou, kteří potřebovali identifikovat jako zbytky monarchistů v nově budovaném sovětském Rusku. A potřebovali identifikovat jak v Rusku, tak v zahraničí. No a pro ty zahraniční vznikla takzvaná operace Důvěra. Vytvořili falešnou monarchistickou organizaci, která měla identifikovat jako přívržence právě monarchie. Tak jako buď je dovezete do Ruska, že ho zatknete, popravíte, to je jako jeden prima efekt. No a nebo pokud se vám je nedovede dovést do Ruska, tak vy se snažíte nějakým způsobem ovlivnit. A jedna z těch metod, jakým je ovlivňovali, byla, že jim říkali, hejte se, vůbec nemá cenu do tohohle se vměšovat. Ty bolševici už se hroutí. Jo? A kdybyste se do tohohle vměšovali ze zahraničí, tak jenom ještě povzbudíte ty ruský a jenom jako vzbudíte protitlak. Čili je lepší vůbec nic nedělat, protože už se to hroutí. No a zároveň v rámci té samé operace šířili spíš jako směrem na západní vlády. Helejte se, ty Sověti, oni jsou strašně silní. Jo? A kdybyste cokoliv udělali, tak způsobíte příšernou válku katastrofických rozměrů, takže tohle jako vůbec nemá cenu. Čili oni šířili absolutně protichůdný
informace. V jednom případě Sovětský svaz je příliš silný, v druhém případě Sovětský svaz je předhroucením, ale s tím samým efektem. S efektem, vy byste neměli nic dělat. No a vidíme to přece dneska. Dneska to vidíme úplně to samý. Na jednu stranu se šíří dezinformace o tom, že jako jakmile jenom trošku pomůžeme Ukrajině, tak začne jako nukleární Armagedon. A vidíme, že to je lež. Vidíme, že prostě, když se na západě zpamatovali a začali Ukrajincům posílat aspoň nějaké zbraně, že prostě nic, žádná hrůza jako nenastala. Teda samozřejmě bohužel pro Ukrajinu, ale jako západu se vůbec nic nestalo. Vidíme, že když říkali, že jako hlavním důvodem té agrese je hrozba, že by Ukrajina mohla vstoupit do NATO, a když vstoupilo Finsko do NATO, tak se vůbec nic nedělo. Zase prostě spousta tady těch jako dramatických výhružek jsou jenom plané strašení, které jako opravdu nemá žádné důsledky. No ale zároveň vidíte i některé jako západní experty, kteří říkají, no ale to Rusko už se hroutí a teď oni ani nejsou schopní jako zorganizovat nějaké dezinformační kampaně, no a možná něco dělají, ale vždyť to ani nemá vliv, tak nemá cenu se tomu jako věnovat. Já mám pocit, že jim se opět daří šířit absolutně protichůdné informace, ale s tím samým efektem, jo? Ať se proti nám vůbec nic nedělá. Takže jo, určitě umí odlišovat, na jaké publikum cílí. Já si myslím, že třeba když jste se ptala konkrétně jako na tu Ukrajinu, tak tam si myslím, že mohli ten cíl jako změnit poměrně i dramaticky. Jako že víme z těch jejich dokumentů, že oni žili v té bláhové iluzi, že tam bude ta okupovaná země vítat jako s květinami. Jo, že budou vítáni. Takže jako na začátku ještě oni asi jako šířili něco, o čem si mysleli, že to způsobí, že Ukrajinci budou víc proruští. A to si myslím, že už jako pochopili, že je nesmysl. A tak se spíš věnou tomu, aby způsobili nějaké ty vnitřní spory, aby zdůrazňovali třeba tu korupci v Ukrajině, aby jako Ukrajinci měli menší důvěru vůči vládě. Čili že jako přeonačili z toho, abychom si vybudovali pro ruské publikum k tomu, abychom si vychovali aspoň antiukrajinské publikum. No a jaké ty narrativy si myslíte, že zaměřuje třeba sem na východní a centrální Evropu? Jsou tady nějaká specifika, co by mohly vyloženě zafungovat prostě tady v tom regionu? Já si nemyslím, že ten region jde shrnout jakoby jednou charakteristikou, jo? Protože máme tam tolik různých zemí a občas i sousední země budou jako velmi odlišný. Jo? Vezměme si jenom Českou republiku a Slovensko. Na Slovensku ještě můžete uspět s nějakým tím panslavistickým narrativem, že jsme přece všichni Slovani a bratři, což jako v Čechách, já doufám, naštěstí úplně moc nefunguje. Skoro určitě by to nefungovalo v Polsku. Že jo? Pak máte ta jako velmi odlišná publika v Pobaltí, kde Rusové můžou pracovat maximálně tak s ruskojazyčnou menšinou, ale co se o tom bavíme jako s kolegy z těch zemí, tak oni už ani moc nezacilují na tu estonsky mluvící, lotyšsky mluvící, litevsky mluvící většinu a v podstatě se víc snaží o to, aby tady ty 3 země očernily před zbytkem Evropy nebo před zbytkem světa. Protože vidí, že s nimi třeba jako že tady v tom cílovém publikum by moc rozdíl neudělali. Takže jako já bych to úplně neházel do jednoho pytle, ale jako pokud bychom se bavili o tom, zda tam Rusové můžou uspět, tak já mám obavu, že ano. No. Já mám obavu, že minimálně ve 2 zemích, na Slovensku a v Maďarsku, vidíme, že prostě nějaké úspěchy ruské dezinformační operace mají. A bohužel v jiných zemích vidíme, že třeba neumí Rusové oslovit většinu, ale minimálně nějakou menšinu umí oslovit poměrně spolehlivě. A nacházíme přece jako skoro v každé zemi nacházíme lidi s vlivem z publiky, kteří nějaké ruské dezinformace opakují. Takže tohle si myslím, že si v Kremlu vyhodnocují jako úspěch. Myslíte si, že jedním z takových úspěchů vlastně byla i situace v roce 2014? To myslím tak, že jestli jakoby reakce světu a reakce západu vlastně na invazi na východní Ukrajinu a na anexi Krymu byla taková, jak byla slabá, řekneme, nebo já se to jako dovolím tvrdit, tak jestli se mnou souhlasíte nebo ne. A jestli myslíte, že i tohle byla například vlastně úspěch té ruské informační kampaně? Podle mě jednoznačně. Jako to, že v médiích i od vlastně nejvyšších
představitelů evropských zemí jsme slýchali ty lži o tom, že vlastně nevíme, jestli tam jsou ruští vojáci. To si myslím, že Rusové museli být naprosto nadšení s tím, jak se jim to podařilo. Ta paralýza západu byla téměř kompletní a byla dosažená čistě informačními prostředky. Možná to dokonce byla nejúspěšnější informační operace, která se Rusům povedla, ta anexe Krymu, a to, že docílili, že Evropa na tohle nereagovala skoro vůbec. Ale jako i to, co následovalo, že prostě Západ tlačil Ukrajince do těch minských dohod, u kterých víme, že Rusové nikdy nechtěli dodržovat. Jo, a v podstatě teda tlak se vytvářel jenom na Ukrajinu a nevytvářel se žádný na Rusko. Proto já myslím, že Rusové museli být nadšení. A tohle není tak, že by těm evropským prezidentům, premiérům, kancléřkám, že by jim drželi pistoli u hlavy. Ne, tohle byl čistě informační vliv. A u toho by mě ještě zajímalo, nejednali se tady o to, že nějaké vlastně ty narrativy jsou už internalizované Západem, jako no, jsou to přece postsovětské země, tak možná něco na tom je, možná prostě to, co ty narrativy, co šíří Rusko, o tom, že Ukrajinci prostě mají zájem někteří o připojení se k Rusku, tak jsou to přece ty postsovětské země a takový ten termín postsovětský, bratrský panslavismus, zase jak jste zmiňoval, jestli to i nebylo tím, že vlastně něco z toho bylo takhle vnímáno jako, nechci úplně říkat pravda, ale jako jedna z možných pravd. Jo, já bych řekl bohužel, že se daří jako Kremlu dosahovat tady těch úspěchů. Jo, že Rusko má nárok na nějakou svoji sféru vlivu, což je přece úplná pitomost. A já si myslím, že kdybyste dneska Čechům nebo Polákům říkala, no ale přece Němci mají nárok na svoji sféru vlivu, jako na západě vaší republiky, tak by jim asi došlo, že tohle je pitomost, že jo? Ale když se to říká o Rusku a v sousedních zemích, tak mají pocit, že to vlastně jako je OK. A neříkám, že všichni, že jo? Já dokonce chci doufat, že to je spíš menšina lidí, ale zároveň jako nejde popírat, že nějaký efekt se jim v tomhle daří dosahovat. Jo. To přece byly i ty výroky, které jsme slyšeli z Washingtonu, že jako nemá cenu bránit Estonsko v případě napadení, protože Tallinn je vlastně jako předměstí Sankt Petěrburgu, tak to přece jako nejde. Tak jako jo, bohužel vidíme, že tady ty narrativy, které byly prostě desítky let opakované, tak bohužel penetrovaly nějaké jako klíčové segmenty společností na západě. Ale i ten narrativ jako v tom, že proti Rusku se nesmí vůbec nic dělat, protože bychom mohli způsobit jako třetí světovou a nukleární Armagedon, to je přece další úspěch těch ruských informačních operací. Takže jo, já mám obavu, že některé z nich opravdu jako hodně hluboko penetrovaly do těch rozhodovacích procesů. A to je přesně ten důvod, proč Rusové ty desítky let opakují. Vnímám tady takovou tu dichotomii, že Ukrajinci často mluví o tom, že ta válka, ta plnohodnotná invaze, co probíhá teď, tak to je vlastně ve ústění nějaké koloniální snahy Ruska prostě zachovat si tu svoji koloniální moc. Ale pak se tady potýkáme s takovou reakcí, nebo s takovým tím prostě typicky vnímaným kolonialismem, že kolonialismus přece znamená, že prostě byla nějaká vyprava na lodi, někdo někam dojel daleko, jsou to úplně odlišní lidi a oni prostě taková ta klasická, taková ta obvyklejší nebo víc přijímaná představa a pak je vlastně docela náročný vysvětlit, že i ta situace s Ruskem a Ukrajinou, že to je vlastně taky kolonialistická válka, kolonialistická snaha. Jestli to tak jakoby je vidět i vnímáte takové ty tenké, nenapadné sdílení v jejich různých kampaních a za druhé, jestli vás napadá, co s tím vlastně. No, já jsem zaznamenal, že některý ukrajinští kamarádi o té kolonizaci mluví a že Maxim Aristevi, který vlastně jako žije v Praze, tak ten snad na to i napsal knížku přeci.
Já se přiznám, že vlastně jako taky mě to, na první dobrou mě to vlastně takhle nezní, ale ne z toho důvodu, který jste popisoval, že by to musely být lodě, protože co si umím představit, že přece dekolonizovat ty pozemy, ale vlastně skoro spíš z toho důvodu, že mě vždycky přišlo, že, já nevím, když myslím třeba na britský impérium, že vy vlastně jako drancujete tu zemi, která není vaše, kvůli zdrojům, abyste nějak jako zlepšila životní úroveň svých obyvatel. Ale Rusko to přece nedělá z tohohle důvodu. Rusko nechce zvyšovat životní úroveň svých obyvatel, nemá na to absolutně žádný zájem a prokazuje, že to nehodlají nikdy dělat. Čili jako kdybychom museli říct, že oni vlastně kolonizují i svoje vlastní obyvatele. A možná, že některý lidi by to takhle říkali, já nevím. Ale musím se přiznat, že prostě daleko spíš, když vidím jako jednání Ruska, nejenom v posledních teda 20 letech, ale v posledních několika stovkách let, tak já vlastně, moje první asociace není úplně kolonialismus, moje první asociace je spíš jako vandalové, barbaři, prostě nájezdníci, mongolové, nevidím tam, možná to je opravdu jenom tak, že to vnímám zkresleně a že pod těma novodobýma impériama si člověk představí nějakou míru sofistikovanosti, kterou prostě v Kremlu nevidíme a tam vidíme jenom primitivní snahu ničit a když my nejsme schopní vybudovat něco pěkného, tak ať nikdo na světě není schopný vybudovat něco pěkného, ať všichni žijou stejně hnusně jako my. Tohle to tam vidím a tohle nemám vyloženě asociovaný s těma, já nevím, s britským impériem třeba. Ale jo, nejsem expert na kolonialismus, takže možná by mě někdo vysvětlil, že to vidím špatně. Ale no co s tím? Tohle je těžké, protože my přece jako víme, co se má dělat. My víme, že na tu agresi máme reagovat daleko rozhodněji, protože pokud na ní nereagujeme rozhodně, tak ona bude růst. Jako tohle z toho projevu Jima Cartera po sovětské invazi do Afghánistánu, že aggression unopposed is a contagious disease. Jako, pokud nebudete agresi odporovat, tak se vám z toho stane nakažlivá choroba. Tohle. A dokonce tehdy říkal, tohle je jedna z těch lekcí, které se lidstvo naučilo za velkou cenu nebo za cenu velkých obětí. No, tak jak vidíme o nějakých 50 let, 40 let později, tak vlastně jako zas tak dobře jsme se tu lekci nenaučili a zase to vidíme, že když jsme nedělali nic s ruskou agresí v roce 2007 v Estonsku, v roce 2008 v Gruzii, v roce 2014 v Ukrajině, v následném roce v Sýrii, tak prostě přišla zase ještě horší agrese od roku 2022. Čili my víme, co bychom měli dělat. Problém je v tom, že my to neděláme. Jestli si myslíte, že je důležité i to, jaký používáme termíny. Každý jednotlivec tak vlastně, jestli může tu situaci ovlivňovat tím, jaké používá termíny, jak o tom mluví. Jestli si myslíte, že to může mít nějaký, řekneme tomu, hmatatelný vliv pak. Protože to je vlastně něco, co už jakoby úplně až tolik zdrojů k tomu není třeba, aby například se přehodnotil termín postsovětské země. Jo, v tomhle s váma určitě souhlasím. A je to i vlastně něco, co jsem se taky ze své úrovně snažil dělat. Jakože když jsem v nějakém policy dokumentu viděl rusko-ukrajinský konflikt, tak jsem většinou dost jako hlasitě protestoval, protože si opravdu nemyslím, že je na místě prezentovat to jako symetrickou záležitost. Podle mě je naprosto jednoznačné, že to je vztah agresora a oběti, čili jako spíš bychom měli volit wording jako ruská dobyvačná válka proti Ukrajině nebo ruská agrese proti Ukrajině, ale rozhodně ne prezentovat to symetricky. Takže určitě s vámi souhlasím, že ten způsob, jakým o věcech mluvíme, může ovlivnit, jak na ně reagujeme. A tam souhlasím s vámi, že tam vlastně každý z nás může udělat ten drobný krok. A jak hodnotíte vlastně ten pojem postsovětské zemi? Mě by zajímalo. Jako nejsem z něj nadšený. Zároveň jako já asi chápu, proč je to pro spoustu lidí, zejména na západě, jako pohodlný, protože vy potřebujete nějakým způsobem označit skupinu zemí, která přestože má spoustu extrémně rozdílných charakteristik, jako už jenom sousední Bělorusko a Ukrajina, jako kdybychom v podstatě neměli vzít jiné země, tak tam je přece tolik rozdílů, ale já chápu, že prostě pro některé lidi je pohodlné mluvit o téhle skupině zemí. Jako, nevnímám to jako šťastný termín.
slyším i ty hlasy, jako třeba ten estonský ex-prezident Toomas Ilves je v tomhle jako velmi aktivní, jakože nemluvili byste v 70. letech o postnacistickém Německu, tak přestaňte mě otravovat jako s postsovětským Estonskem. Takže i to, že to vlastně jako ti lidé z těch zemí, kterých se to týká, nevnímají dobře, už to by měl být vlastně důvod, proč to nedělat. Což jako pro mě vždycky jako to, že Ukrajinci preferují psaní Kyjiv místo Kyjev, že preferují v Ukrajině místo na Ukrajině, tak pro mě to je vždycky dostatečný důvod pro to, abych jako já svoje výrazivo změnil. Pro některé lidi bohužel to dostatečný důvod není, no, co s tím. Jo, to je vlastně o tom pohledu, jakoby zevnitř vlastně pohledu od těch lidí, protože co se týká toho termínu postsovětský, když se na to takhle například podíváme, tak to je prostě jenom určité omezené historické období, které do určitého momentu neexistovalo a po určitém momentě jakoby existovat přestálo. Neříkáme, já nevím, například Rusko nebo něco, teď si to vymýšlím, ale prostě jakoby nastala ta doba, ukončila se a přece je čas jakoby přehodnotit prostě a jít dál. A když používáme takovej i sám ten termín, tak to jakoby ještě jednou nohou jsme byli pořád jakoby uvízlé ještě v tom, že to je taková konstanta už. Což no jasně. Není to úplně šťastný. A ono teda zase, jo, nechci to hájit, ale zase ono to do jistý míry to je daný tím, že ta největší země toho Sovětského svazu tohle smýšlení pořád ještě neopustila. Že? Takže on to do nějaké míry to reflektuje ten fakt, že Putin by ten Sovětský svaz jako znovu rád vybudoval. No. Ale jako jasně, že tohle není dostatečně dobrý důvod pro to, abychom mu tím my svou terminologií pomáhali. Samozřejmě, že ne. Jsem se chtěla vrátit k tomu, co jste zmiňoval trošku víc na začátku, a respektive ten lessons, těch 10 poučení, jak bych to správně přeložila. Tam mě hodně zaujala ta myšlenka, že vlastně je zásadně důležitá role, nebo byla a je zásadně důležitá role ukrajinské občanské společnosti, ke které už potom se připojovala vláda. Vy jste tam ještě použil takový krásný termín, překladám, ale bylo to něco jako nejdéle sloužící informační bojovnice. Mně se to strašně líbilo. Takový vystižný. No a například během revoluce důstojnosti bylo vidět, že vlastně to byla ta občanská společnost, která vůbec nepodlehla dezinformacím o takzvané bratrské pomoci Ruska, o boji proti nadcházející chuntě a tak dále. A ta vláda, tehdy už nová vláda, se k tomu připojila vlastně později. No a já, jak už nějakou dobu žiju v Česku, tak tady vnímám, že ta občanská společnost tady je vlastně taky velice silná. A že často ty nějaké hlasy jsou slyšet právě takhle od té společnosti zase, ta sametová revoluce, ale vlastně i takové čerstvější příklady, ty demonstrace proti ex-premiérovi, anebo velice jako výrazná kampaň za změnu nějaké orientace z přátelství s východem na jakoby výrazně a vyslovně pro západní během posledních prezidentských voleb a tak dále. Napadá vás, že zrovna v tomhle aspektu je ještě něco, čemu by se mohli navzájem poučit ty naše občanské společnosti? No mně to skoro připadá vůči České republice až lichotivé, co jste teďka řekla, protože opravdu mě vždycky, když jsem přijel do Ukrajiny, tak mě připadalo teda, že ta občanská společnost tam je daleko živější a daleko aktivnější a daleko širší. Jo? Když jsme dělali ty rozhovory o tom, co všechno se proti ruským dezinformacím dělá, tak jako to, že se do toho zapojují stand-up komici a komunity gamerů, to je prostě fenomenální. Jako. A připadlo mi, že to je jako podstatně živější než v Čechách. Ale
Ale na jinou stranu možná je to taky tím, že vlastně ta situace je extrémnější, takže tam bylo je to možný, víc. Je to možný. Je tam i ten druhý faktor, že přestože prostě ty naše demokracie jsou relativně mladý, že jo, nemáme jako staletí demokracie. Ty naše instituce jsou taky relativně mladý a proto možná tušíme, že se v některých situacích musíme na tu občanskou společnost spolíhat. Ale i kdybychom vzali jako tady ten faktor, tak pořád si myslím, při vší úctě k tomu, jak velkou cestou Ukrajina udělala, zejména za poslední dekádu, tak jako pořád asi ty český jsou v trošku lepší kondici než ty ukrajinský, čili jako by si ta česká společnost mohla dovolit jako trošku víc relaxovat než ta ukrajinská, kde vlastně jako kdyby často byl ještě říká, pardon, že budu muset zmínit tu sovětskou periodu, ale jako kdyby tam bylo to sovětské disidentství, že kdo to udělá, když ne já, že přece se nemůžu spoléhat jako na to, že to tady udělá nějaká instituce. A tak mně připadá, že tohleto smýšlení pořád ještě v Ukrajině takový jako silnější. Ale jo, asi máte pravdu, že do značné míry to bude daný těma extrémnějšíma podmínkama. To samozřejmě dělá strašně moc. Několikrát od úplně různých lidí nezávisle od sebe jsem slyšela takový ten názor, že Česko dneska je něco jako čím by mohla být Ukrajina, kdyby se toho komunismu taky zbavila prostě o těch 20 let dřív. Jedna z takových alternativních možných budoucností, jak by dneska mohla vypadat Ukrajina, protože přece Československo se toho komunismu zbavilo dřív a Ukrajina ani netroufnu říct v roce 91, spíš až v tom 2014. No a taky nezapomínejme, že k nám přišel přeci jenom o nějakých 25 a 20 let později. Čili my jsme měli ten luxus, když to v úvozovkách luxus, že u nás to bylo jenom zase v úvozovkách 40 let, ale já vlastně nevím, jo? Zase mám třeba pocit, že v některých oblastech, když se podívám třeba na Estonsko, že v některých oblastech i ty země, které měly tu smůlu, že ve svazu byly o pár dekád díl, tak se jim třeba některé věci povedly rychleji. Jo? Když se podíváte třeba na žebříčky mediální gramotnosti, což je pro tu naši oblast poměrně jako podstatný ukazatel, tak Estonci už vlastně předstihují Finy, který tomuhle žebříčku královali mnoho let v kuse. Když se podíváme na to, jak se Estonsku povedlo vybudovat digitální stát, tak o tom jako si v Čechách zatím asi můžeme nechat jenom zdát, mám pocit. Čili jako já mám pocit, že ono jde dělat ten rychlej progres, i když má člověk tu smůlu na tu těžkou minulost. No, jakože, když to řeknu jinak, že jako nemusí ta hnusná minulost nemusí jako determinovat to, jak dlouho vám trvá ten přechod na funkční moderní stát. A ta mediální gramotnost, ta je zajímavá pointa. Napadají vás teď, jak jsou na tom Ukrajina a Česko? Jenom... Neřeknu vám úplně z hlavy ty žebříčky. Co si pamatuju, tak vždycky právě na prvních místech byly všechny severské země s tím, že Finsko většinou vedlo, ale právě v posledních letech jako Estonsko vystřeluje hodně nahoru. Neřeknu vám z hlavy, jak jsou na tom jako Česká republika a Ukrajina. Mám trošku obavu, že u nás vlastně jakoby to kritické myšlení a schopnost vyhodnocovat zdroje, že to jako není to úplně něco, co byste se učila na základní škole, což třeba právě ve Finsku a v Estonsku je. Což je podle mě trošku škoda, zejména teda v dnešní době, kdy vlastně ta schopnost kriticky vyhodnocovat zdroje podle mě jako narůstá na důležitosti. Jo. Když bychom brali to dobu před 30 lety, tak prostě asi těch toxických zdrojů informací nebylo tolik, jako jich je dneska. Čili důležitost téhle schopnosti asi narůstá. Myslím si, že čím dřív začnete, tím samozřejmě máte jako lepší šanci. Ale ještě mě zaujala ta pointa s humorem, kterou jste taky zmínil v těch svých lekcích. A humor a válka jsou takové dva pojmy, které jako na první dobrou asi nejdou spolu, tak se vždycky potřebuje trošku prostě dát do kontextu. A mě by zajímalo, jestli vnímáte ten humor, co používají Ukrajinci, takové, že ho spíš potřebují sami interně pro sebe, anebo je to takový způsob oslovit ten v uvozovkách
vnější publikum, jak se mu přiblížit ještě. No ale já myslím, že obě věci můžou být pravda, že jako jedno nevylučuje druhý. Ty rozhovory, kterými jsme vedli, tak právě vedli těmadle směrama, ale ještě teda jedním vlastně. Že jako takový tři hlavní důvody, proč nám respondenti říkali, že humor používají, byly, že jednak jako vtipný obsah se vám bude s nás šířit a dál se dostane. A to že vidíme na sociálních sítích každý den. A je to mimochodem, je to i vlastně teda zbraň, kterou používá agresor. Že Rusové taky vědí, že když se snaží jako být vtipní, přestože na ten jejich humor asi budeme mít trošku jiný názor my dva, než na něj mají oni, ale vidíme to, že když se snaží být vtipní, že se jim jako daří dosáhnout víc retweetů a repostu a tak. Ale takže jeden z důvodů je, že se to dál šíří. Ten druhý z důvodů je právě přesně to, co jste zmiňovala, tak mě říkali lidi, no my si tím vlastně jako budujeme nějakou psychickou odolnost. Že jo? Když vidíme, že se těm Rusům dokážeme vysmát, tak najednou už to není taková hrůza. Jo? A přitom v těch hrůzách žijou každý den, že jo? Jako probouzet se tím, že na vedlejší barák nebo dokonce na váš barák jako spadla raketa, to je prostě přece příšerný. Tak, ale když se vám daří najít v tom nějaký moment, jako nad kterým se zasmát, tak přece jenom je to pro tu psychiku jako úlevný, čili je to v podstatě takový jako terapeutický princip. No a ten třetí důvod, který zmiňovali, bylo i to, že vlastně jako tím diskreditují toho soupeře, jakoby ukazují, že ty Rusy není třeba brát vážně a že to je prostě agresor, kterýmu se dá smát, jako jde si z nich dělat srandu. A já myslím, že ten první a ten třetí důvod, to je přece něco, čím vy směřujete i ven, že? Tím nesměřujete jenom dovnitř, ale když vám jde o to, aby ten váš obsah byl jako víc virální, tak tím zasahujete ta vnější publika. Když se snažíte diskreditovat agresora, tak se tím taky snažíte ovlivnit ta vnější publika. Jo. Viděli jsme přece několikrát, já si pamatuju, jak Lyubov Cibulská tweetovala, to bylo někdy z kraje té plnohodnotné invaze, tweetovala tu příhodu o tom, jak někdo, nějaká babička házela z okna tu sklenici okurek na ten ruský dron a že dostalo se to do jedné z těch amerických jako talk shows, to je přece fantastický zásah a dostalo se to tam právě tím komediálním potenciálem, že prostě ukrajinská důchodkyně nakládačkama zlikvidovala ruský dron, to je prostě vtipný. A čili vám se daří v obojí, že vám se daří jednak navýšit viditelnost, vám se daří budovat nějakou jako sympatii s tou ukrajinskou věcí a zároveň se vám daří jako zesměšnit ty Rusy, že? Protože prostě jejich moderní technologie je zničena přesně mířenou ranou od ukrajinské důchodkyně, která použila jako okurky. Tam se řešilo, jestli jsou efektivnější rajčáta nebo okurky. Nebo když si vzpomínáte prostě na ty traktory, které odtahovaly tanky, že tam prostě toho komediálního potenciálu, přestože ta válka je příšerná, hrozná a odporná, tak přece tam byla spousta momentů, který Ukrajinci dokázali skvěle využít a dokázali tím jako spoustu lidí pobavit a dokázali díky tomu jako obrátit víc očí na to, co se v Ukrajině děje. A jaké jsou ještě ta další poučení, které si myslíte, že určitě stojí za zmínku? V tom reportu, já myslím, že jako to, co jsme se snažili jako hodně vypíchnout, my jsme to koncipovali jako takových jako 10 lekcí a ne, že bychom byli úplně naprosto důslední, ale snažili jsme se i o to, aby vlastně ty nejdůležitější lekce byly na začátku. Takže vlastně jako ta první lekce byla v tom, že to fakt musíte začít konečně brát vážně. A to je to, co jako v Ukrajině vidíme, že se musí vybudovat jako opravdu velké monitorovací kapacity, abyste jako stihli toho vidět v tom informačním prostoru hodně. Musíte do toho dát jako hodně zdrojů. Jo, protože nestačí vybudovat například právě monitorovací kapacity v Kyjevě. Na tohle jsme naráželi během těch rozhovorů, že jsme se ptali lidí. No a viděli jste nějaký informační operace v těch prvních dnech po invazi? Viděli jste jako něco, co vás třeba překvapilo, co bylo? A dost respondentů v Kyjevě nám říkalo, no ne, Rusové neměli vůbec nic nového, ničím nás nepřekvapili. No a pak se bavíme s lidmi jako z Odesy, z Charkova
A oni nám řekli, no ne, my jsme viděli jako poměrně pečlivě připravený informační operace vyloženě na jeden region, anebo na jedno město, anebo na čtvrť jako v jednom městě. Jo? Že se snažili vlastně o to, aby třeba nějaký protesty se konaly přímo na nějaký křižovatce, aby to jako znemožnilo posílání pomoci na nějaký kritický místo. Čili, že tam viděli jako velmi pečlivě micro-targeted operace. A pro nás vlastně ta lekce byla, že jako i když můžete v Kyjevě vybudovat jako sebesilnější jednotku, no tak ona prostě jako neuvidí nějaký detaily v nějakém regionu. Na to prostě vždycky budete mít lepší, když tam bude někdo přímo v tom regionu. Jo? Čili i vlastně to poučení o těch číslech bylo jako strašně důležitý. Že bohužel na západě si fakt jako velmi často myslí, že proti té hrozbě, kterou Rusko financuje miliardami a miliardami dolarů a ve kterých zaměstnává tisíce a tisíce lidí, takže že vlastně jako stačí najmout jako 5 lidí v jednom týmu, v jednom hlavním městě a nějak to vyřešíme, což je jako absolutní nesmysl. Naopak, my bychom potřebovali dosílit situace, kdy my budeme Rusy přečíslovat, protože je daleko levnější dezinformaci vyrobit a šířit, než proti ní bojovat. My máme být ti, kdo budou Rusy přečíslovat. A ta situace je přesně obráceně. A v Ukrajině ne, že bychom viděli jako přečíslování Rusů, jasně, že ne, protože bohužel prostě Rusko je početně silnější, no ale viděli jsme, že tam těch zdrojů na ten boj v informačním prostoru Ukrajinci věnují násobně víc než jejich partneři na západě. Jako jednoznačně nejvíc v celé Evropě. Takže tohle byla jedna taková jako důležitá lekce, že prostě bez těch čísel v informačním prostoru vám to nepůjde. No, což třeba sebou nese i to, že jako je třeba ztratit strach z toho, že bude mezi jednotlivými aktivitami překryv. No, to velmi často vidíte, zejména teda na vládní úrovni. Musíme se ujistit, že mezi jako tím, co dělá tým A na ministerstvu A a tým B na ministerstvu B, nebude žádný překryv. No ale to je právě špatné myšlení. Jako. Naopak překryv je vždycky bezpečnější, než mít mezery. A opět jsme to viděli v Ukrajině a vidíme tam, že prostě to, co dělá CPD, Centr proti dezinformaci, se do nějaké míry překrývá s tím, co dělá Centrum pro strategickou komunikaci a do nějaké míry se to překrývá s těmi monitoringy, které mají jako další ministerstva a má je občanská společnost. Vidíme, že do nějaké míry se překrývají ty blacklisty, které dělá CPD, která dělá SBU a které dělá ukrajinská občanská společnost. Ale právě, že ten překryv je vždycky bezpečnější možnost, než mít mezery. A naopak dokonce často tím překryvem vybudujete to, s čím právě na západě je často problém, jak vybudovat jako důvěru v nějaké poznatky. Že? Když vezmu právě třeba příklady těch blacklistů. Pokud blacklist udělá jako jenom jedno ministerstvo v nějakém západním hlavním městě, tak je hrozně snadné to sestřelit, jako že to je prostě zaujaté. Že jo? Najdete si třeba nějakého jednotlivce, najdete si, co tweetoval před 10 lety a na základě toho, že zdiskreditujete jednotlivce, zdiskreditujete celý ten list. Ale když budete mít jako 4 různé blacklisty, které se budou z 90% překrývat, tak je jako hrozně těžké to diskreditovat, protože to už je jako konsenzuální poznatek. Že jo? Čím víc lidí dojde ke stejnému závěru, tím důvěryhodnější ten poznatek je. Čili i to, že ten překryv je vlastně jako žádoucí věc a nikoli něco, čemu bychom se měli vyhýbat, to vlastně možná pro mě osobně bylo jako takový jako nejpřekvapivější poznatek. No. Mě k tomu ještě napadá jenom taková rychlá poznámka, že to je asi důležité i ve spolupráci mezi různýma zeměma, že například když my máme, že Ukrajina protlačuje nějaký narrativ nebo prostě o něčem mluví, tak právě, že občas to může být vnímáno jako prostě hlas člověka, který je určitě samozřejmě zaujatý. Ale pak, když vlastně to zopakuje druhá země, třetí země, EU například, ještě někdo to zopakuje, nějak jinak zdůvodní, tak to už vypadá prostě úplně jinak. To už vypadá jako... Jednoznačně, jo, jsem hledala to slovo. Naprosto s váma souhlasím. Je to tak. Jako tohle je to, co jsme se taky snažili zdůrazňovat, že prostě není to jenom o tom, že třeba dezinformaci jako vyvrátíte, ale je to i o tom, kolik různých zdrojů vyvrátí a kolikrát se to vyvracení zopakuje. Jo? O tohle jde, jakože zase právě někteří experti mají za to, že
vyvracení nefunguje, protože my jsme to tady v bodě A zkusili a jako nepřesvědčili jsme 100% populace. No ale takhle to přece nefunguje, to je absurdní. To je prostě jako říct, že jedno zrnko rýže vás nenasytí, tudíž nemá co rýží. Jako, prostě jasně, že vás rýže nasytí, akorát jí musíte sníst víc než jedno zrnko. A podobně vyvracení funguje, akorát to prostě musíte udělat víc než jedno. Věnovali jsme se hodně té občanské společnosti a já si myslím, že přestože vy v Ukrajině to samozřejmě víte a že vy přímo dokonce reprezentujete ukrajinskou občanskou společnost, tak prostě pro ty západní země je to pořád potřeba opakovat, protože tam bohužel pořád často vidíte, že vláda proti té své občanské společnosti spíš bojuje, než aby s ní jako na tomhle tématu spolupracovala, což jako není dobře. Jo. Jasně, že jsou země, kde se to daří líp. Já myslím, že třeba právě Estonsko, Litva, Lotyšsko, tam bychom právě viděli, že vláda se snaží s tou občanskou společností spolupracovat úzce. Já doufám, že vlastně v České republice se tohle zlepšuje, byť teda rozhodně nejsme tak daleko jako Ukrajina, máme se opravdu hodně co učit. Ale tak tohle byla rozhodně lekce, kterou jsme považovali za nutné tam říct, protože ne všude byste tu spolupráci s neziskovým sektorem viděli. A já opravdu si myslím, že bez toho to nejde. Jo? Jakože, jasně, že vláda je strašně důležitá a může dělat věci, které občanská společnost dělat nemůže, jako třeba pohnat někoho před soud, to je prostě věc státu, ne přímo teda vlády, ale státu. Mm-hmm. Ale je spousta věcí, který ten stát nebo vláda nebo jednotlivé instituce nemůžou. Jo? A prostě pro některý publika vždycky budou nedůvěryhodný zdroj informací a proto je potřeba, aby který těm publikům mluvil někdo jiný. To je prostě hrozně důležitý. No a co jsme se tam teda taky snažili říct, a zase to je věc, kterou Ukrajinci chápou excelentně, ale bohužel jako na západě se musí vysvětlovat dennodenně a jako mě to až teda frustruje, jak často se to musí opakovat, ale to, že prostě ta informační válka fakt neskončila a rozhodně jako nevypadá to, že by měla končit. Jo. Já si pamatuju, že už nějak jako pár týdnů po tom 24. únoru jsme viděli články o tom, jak Rusové prohráli informační válku. Jo. A já vidím ty průzkumy veřejného mínění, které říkají, že jako v různých evropských zemích máte 20, 30, 40% lidí, kteří budou souhlasit s ruskou dezinformací, že za tu válku může Západ. Jako, kdo poslal tanky kam? Jako, tohle je ta nejvíc černobílá věc na světě. Kdo může za tu válku? Tohle nemá absolutně, tohle ani není možné jako racionálně zpochybňovat. A stejně vidíte, že tady té ruské lži v různých zemích Evropy a vlastně tady v Severní Americe věří nějaký segment populace a ne úplně nevýznamný. Jo? Zase některý lidi nad tím mávnou hlavu, jakože 20-30% lidí něčemu věří, no tak to není většina, ale podle mě je teda tohle extrémně krátkozraký. Jako 20% lidí vám může ve spoustě zemí zvolit premiéra a viděli jsme to už. Jako, jo. A viděli jsme i, že právě vyhrávali premiéři, kteří opakují ruský lži. Čili jako, nedá se nad tímhle přece mávat rukou, ale bohužel to vidíte hrozně často, no. Ta snaha vidět, jakoby, ta snaha přesvědčit se, že vlastně ta situace je lepší, než je, abychom vlastně nemuseli něco dělat, no. Jak hodnotíte, že je na tom Evropa, například může to být terč těch i micro-targeted operací, jaké jste zmiňoval? Myslím, jako fakt nějaká menší městečka, prostě menší skupiny. Určitě to vidíme. To je, jsem se vlastně o tom bavil s nějakými výzkumníky, třeba i v Itálii, ve Španělsku, ale že mě říkali, že vlastně docela dost těch dezinformací oni nacházejí na portálech, teďka vymyšlená jména, jo, ale Modena Today, Verona Today, jo. Takové ty hyperlokální média, kde se dočtete o tom, že jako ve vedlejší ulici je nějaký malý koncert, anebo že populáři zrovna stávkují a jako neodvezou vám odpad a vedle toho si teda najdete, že Ukrajinci jsou fašisti. Že? Tak jako tohle bychom nacházeli, no, a je to samozřejmě problém.
souvisí to trošku s tím širším problémem, že ta evropská média nejsou v nejlepší kondici, už někdy prostě od té finanční krize 2008 a já jsem v těch médiích jako nějakou dobu strávil a že když potřebujete šetřit, tak vlastně takové jako nejjednodušší položky jsou zahraniční zpravodajové, protože jsou nejdražší. No a pak právě ty regionální korespondenti, protože ty zase mají jako nejméně čtenářů. Že? Vy potřebujete nejvíc udržet to, co zajímá lidi v hlavním městě, čili jako nejvíc byti jsou právě jako zahraničáři a pak ty regionální. No a to jsou prostě přesně ty segmenty, na který se Kreml jako poměrně efektivně zaměřil. Čili dodávají vám zprávy o zahraničí, kde už nemáte toho korespondenta a dodávají vám je často skrze ty hyperlokální média, kde vlastně ta solidní média vyklidila pole. Takže bohužel tohle vidíme. A já myslím, že zase se vracíme k tomu problému zdrojů, že prostě pokud Rusové jsou ochotní, přestože mají ekonomické problémy, tak pokud jsou ochotní za tohle utrácet 1000krát víc než ta bohatší Evropa, no tak prostě v těch některých segmentech budou vyhrávat. Takhle jednoduché to je. A myslíte si, že z hlediska čtenářů, kteří například před sebou mají nějaké velké celostátní médium a pak mají takovéto svoje menší lokální, takže si spíš řeknou, no a to velké státní je určitě, já nevím, prostě koupené, podplacené nějakým oligarchem a tady ty naši jsou naši, tak tím určitě budeme věřit víc. Nebo si to vymýšlím a tak to nefunguje. Ale to já myslím, že to takhle může u pár lidí fungovat, určitě. Ale tak já mám i v rodině pár lidí, kteří vlastně preferují víc lokální média, čistě protože se tam právě dočtou, co se děje vedle v ulici nebo tam na návsi a jim je jedno, že co se řeší v parlamentu, nebo aspoň to tvrdí, že jim to je jedno. Čili já myslím, že on to je trošku takový mechanismus toho, ty konzumenti médií se do nějaké míry jako budou vždycky víc zajímat o to, co se děje blíž nich. Jakože, ale vidíte to i. Já myslím, že to vlastně tady ten princip jako je takový obecnější a už sahá jako do doby i předtím, než Rusové byli vůbec schopni něco ovlivňovat v tom informačním prostoru, čili tohle je spíš jako zákon médií, no, že vás vždycky bude zajímat víc to, co se děje tady. Že pokud se v vedlejším městě stane tragédie, která zabije 10 lidí, tak vlastně si můžete spolehnout na to, že to bude dělat větší headliny, než když na druhém konci světa horší tragédie zabije 10krát víc lidí. Že to je blíž. Vlastně to je taky jedna z věcí, o které se mluví v souvislosti s Ukrajinou, že to je vlastně blízko, to je za rohem, je to sice 1000 kilometrů, což ale v rámci nějakého světového zeměpisu je prostě skoro nic. Takže to je vlastně blízko, to je v Evropě a děje se to tady u nás doma skoro, dá se tak říct. Jako, já rozhodně nechci porovnávat ty hrůzy, co kde Rusové dělají, jako jestli jedna je horší nebo lepší, protože je to příšerné, co dělají, ale jakože vezměte si ty zločiny, co páchali v Sýrii. Já si nemyslím, že těm se dostávalo zdaleka takové pozornosti, jako tomu, co páchají v Ukrajině. A zase neříkám, že to je jako lepší nebo horší, rozhodně obojí je naprosto příšerný, ale mám pocit, že jako víc se reportuje o tom, co se děje v Ukrajině, než o tom, co se tehdy dělo v Sýrii. No jasně, bolest se neporovnává, jak se říká, ale jenom mě napadá, jestli ještě ta větší pozornost může být i tím, že česká společnost vlastně něco podobného prožila s tou skoro stejnou skupinou. Jmenovala se tehdy sice jinak, byl to Sovětský svaz a Sdružená vojska, ale v podstatě to byl prostě příkaz daný z Moskvy stejně. A že teďkom ten příkaz je vlastně taky daný z Moskvy, když už to se jmenuje Ruská federace, takže vlastně i tohle je to naše, jakoby, i tohle vede prostě k tomu lepšímu porozumění. Asi jo, tak ostatně ta blízkost, že nemusí být jenom geografická, často může být prostě kulturní, což tady v tom případě určitě je. Já vám moc děkuji za zajímavé povídání. Určitě ta dezinformace a informační válka, hybridní aktivity, jak se jim říká, tak to je velmi důležitý prvek vlastně manipulaci tím míněním a tím narrativem a v finále
ve finále dneska všichni žijeme prostě obklopení informací ze všech stran, takže si myslím, že to naše dnešní povídání bude zajímavé určitě pro naše posluchače. Jo, doufám, že bude. Děkuju za pozvání, Ďakušovi zaprosili mne a držím palce, ať se práce daří. Ďakujeme. Do pobачення. Pokud se vám náš podcast líbil, budeme vděční za podporu na Buy Me a Coffee Ukrainer International. Také sledujte nás na sociálních sítích v různých jazycích. Všechny odkazy jsou v popisu epizody. Naslyšenou.